glow sticks. Hej holky, co škola? No, tak písemka. Já měla za 4. Já taky, mě to divný, ale já taky. Ale holky, nechcete u mě spát? Jo, můžu, když mamce neřeknu o té známce. A ty Riri? No, máme rodinného večerníčka. Aha. Strašně těším. Já taky. No, ona může mít. Ach jo, ta moja. Boží, jste u nás. Ahoj. Ahoj, mami. Čau, teda. Ahoj. Ahoj, může prosím u nás spát Vicky. Prosím. No, ale ne, že to bude jako minule. No jo. A nenajdu tohle. Jo, mě dneska chtělo lepidlo, nechcem zajít do obchodu, ale mě pro sladkosti. Můžem. Mami? Ano? Za 5 minut doma. Jdeme. To jsme si domluvili. Ano. Ať se vám nic nestane. Cože? To je za blbost. Co je? Já už jsem strašně unavená, nepůjdem si lehnout. Jo, můžeme, já už jsem taky unavená. Tak zítra. Jo, dobrá. Všechno, co se ti od teďka zalíbí, to už se ti nelíbí. Tak co, jak ses vyspala? Co je ti vůbec do toho? Je ti dobře? Jak by mi mělo být? Vyspala ses dobře? Co je ti do toho? Proč jsi tak zlá? Nejsem zlá, jsem úplně normální. Co, půjdem do té školy? Jo, no jo. Tak pojď, ale já si zapomněla, jak to vkupej jednu. To je moje máma. A co? Ale, co když se něco stalo? Tak si něco stalo, moje máma to není. Mami. Co jste zač? Ne. Mami, já si... Nechaj mě být. Neboj se, jsi doma. Ne. Nepůjdem kolí do školy, to nemá cenu. Tak jo, jo. Kde jsou ty holky? Vždycky tady byly dřív než já. To je hrozně, kde je ten autobus hlavně. S holkama se po škole půjdu podívat. Kdo to je? Nikoho se nepouštějte. To budou asi záchranáři, nebojíš se, mami, nebojíš se. Ne, já jim nevěřím. Dále. Co se stalo, holky, byste nebyli ve škole? To je ona! Mami. Co je? Mamka je... Mamka tady ráno ležela, a jde nevíme, pryč. Co se stalo. Běž pryč! Nevíš, co se stalo? Vůbec nevíme, co se jí děje, my se strašně bojíme. Didi, co se děje? Holky, Já to byla. Co by se mělo stát, je všechno úplně v pohodě.
Udělala jsem to tvý mámě. Já nevím, co se se mnou děje. Udělala jsem to tvý mámě. Jí. A co bys měla udělat? Já jsem to v pohodě. No a prostě je to všechno. Nemůžeme ti nějak pomoct. Proč bys se jí nepomáhá? Nevím, já nevím, jak se pomáhá, já nevím. Prostě večer se na něco měním a já nevím, prostě. Co se stalo? Jsi v pohodě? Holky, kde to jsme? Co to? Didi, ty už nejsi změněna. Já se ti sedím. Holky, já vás mám tak ráda. Co? Ty jsi... Tak letba byla to, že jsem se vám svěřila. Holky, nechcete u mě spát? Jo, určitě. Jo, určitě. Já, tak jo. Didi? Holky! Holky moje! Mami, ty jsi zdravá. Já jsem.